Čaute, já vás vítám u dalšího videa. Tohleto video jsem chtěla natočit strašně dlouho, takže já to nebudu okecávat a půjdeme rovnou na to. A ještě na začátek takový malý varování. Beru, že můj styl a moje modely se nemusí líbit všem, ale to upřímně není můj problém. Takže prosím o respektování toho, že každý máme jiný styl. Hezký letecký den nebo co? Poněvadž když už něco dělám pro zákazníka, tak tam už pracuju podle jeho vkusu. Já už mám tady teda dvoj asistenci, takže je možný, že je uvidíte nebo uslyšíte v některých záběrech. A teďka ještě teda stručně, jak jsem se k pletení a háčkování vůbec dostala. Měla jsem tu příležitost na škole v praktických činnostech. Mile mě překvapil zájem o tuhletu tašku. Teď ta konkrétně neprodejná, tu jsem si háčkovala sama pro sebe. Ale kdybyste ode mě si chtěl někdo něco nechat uháčkovat nebo uplíst, tak mi napište přímo na stránky Kreativní Macek na Facebooku anebo na jakoukoliv libovolnou sociální síť. Odkazy na všechny sociální sítě máte dole v popisku pod videem. We'll be right back.
bylo pro tohleto video všechno. Já vám děkuju, že jste se dokoukali až do konce. Budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Vy se mějte zatím krásně a čaute.